Slov bylo dost. Vraťme se nyní k našim soutěžícím. Pojďme se podívat rovnou do vily, co se tam asi děje. Víme, že charaktery soutěžících jsou poměrně odlišné. Těšíme se tedy, co se tam asi událo. Mě by zajímalo, jestli už se třeba stihli vybalit a kde vlastně bydlí. Můžu poprosit techniku o živý vstup do vily? Nikdo není ostrov. Adaptace. To jsou oni. Šest vybraných účastníků přichází, aby bojovali o svatost. Vy budete u toho prostřednictvím našich televizních kamer. V této roubené vile budou trávit následující dny. Vila je vybavena pouze dvěma obytnými místnostmi. Zvlášť pro muže a zvlášť pro ženy. Kdo bude kde spát, se rozhodne zanedlouho. Zita. Soutěžící se vzájemně představují. Já vás zdravím a jsem Rita. Já všichni zdravím, já se jmenuji Augustín. Mé jméno je Karel a jsem manžel zde přítomné Zity. Já jsem bratr František. Čau tuty, já jsem Fína. Právě teď probíhá navazování vztahů. Jak je vidno, bez větších komplikací. Proč si myslíš, že právě ty bys měl vyhrát tuto soutěž? Tak já si myslím, že mojí největší zbraní je slovo. Já děkuji za nominaci. Já myslím, že protože jsme dva a ve dvou je síla. Ne. Já s tebou souhlasím. Jo. Ale já si nemyslím, že bych jí měl vyhrát ten boj. Já vám to rád přenechám. Moc rád. Já si myslím, že mojí hlavní předností je moje velká trpělivost a věřím, že vydržím opravdu až do konce, i kdyby ty překážky byly sebevětší.
Já mám spoustu zkušeností s organizováním akcí pro mladých. Jsem veselá, přátelská, zábavná a myslím si, že zvládnu udělat spoustu práce. A kromě toho by mi to ještě asi pomohlo, abych se nemusela rozhodovat, jestli mám jít do manželství nebo do kláštera, protože já fakt nevím. Nyní nastává okamžik souboje. Souboje, ve kterém se rozhodne, kdo si kde ustale. Výherci budou moci přenocovat ve skutečné posteli. Poražení se budou muset spokojit s noční můrou všech alergiků. Seníkem. Muži budou užívat selské jizby, vybavené luxusním venkovským nábytkem. Zatímco ženy si budou muset ustlat sami. Na seně. Takový prostředí jsem nečekala. Hustý, seník, já jsem ráda, že jsme to prohráli, skukala. Tady je balíku. Pravda, je to tu trochu skromnější, ale pán Bůh nás provázej. Ale já to vůbec nechápu, proč jsem s váma a nejsem se svým manželem, jako. To ne, řeš, prosím tě, uděláme taktiku aspoň na ně, ne? Holky proti klukům. Ale já nepotřebuji dělat žádnou taktiku, já chci být se svým manželem. Ale takhle nic nevyhraješ. Co si tady chceš vyhrát, ne? Ale já teda jo. Něco. Mně to tu přijde docela cool. Ne, stěžuj si. No, vybalíme si. Hradní motýlek. Nyní si soutěžící vybalují svoje atributy a osobní věci. S těmi se však budou muset brzy rozloučit. A co jsi donesl ty, Františku? Já? Takový skromný váček. Bratr Vak. A v něm? Růženec od svatého otce. Přímo od svatého stolce. Já jsem si tady souzal několik svých knížek, panové. Kdybyste chtěli, můžu vám samozřejmě rád půjčit. Mám toho tady vícero. Některé teda jsou i z mého vlastního pera, že jo. Jsem tak napsal. Snad tady i něco jako z toho dopíšu, tak se potom můžete kouknout. No a potom samozřejmě moje důležitá součást mého života jsou kravaty. Tady máte na soud. No tak něco veselějšího na večeři. No a pak do kostela, anebo na pohřeb. Tak, jak to jak přijde, že jo? Dle životní situace. Tak co jste si přivezli, holky? Hele, já to mám docela dost. Juket, Bible, klasika. Pak mám diář, protože furt musím organizovat ty akce, tak aby se mi to všechno vešlo. Myslím, že to tu bude narvaný. No jo, a ještě kytaru hlavně teda. Mám tady. Zahrajeme si nějaký písničky. Mám tady dokonce i zpěvník, takže já jsem docela vybavená. To bude stačit, ne? Ty nemáš nic? Já mám všechno u Karla. No já mám hlavně růži, protože tu mám nejradši. Ale dostal cestou trochu zabrat. Není růže bez trní. No tak oblečení, košile v barvě Panny Marie. Tu židlo, no to se mi bude hodit tak na prach leda. No, asi jsem trochu neodhadla prostředí. Připravili jsme si pro naše soutěžící malou razii. Všechno jim sebereme. Všechno, kromě růžence. Razie, odestejte si nám všechny osobní věci. Můj vak, to je můj vak, ale to... I knihy. Ne, moje knihy. A moje kravaty. Věci. Co se děje? Válka? Ne! Kniha o mě! Hlavně v míru! Můj vak? Láci jsem viděl horší věci. Razie vtrhla i na sení. Ale co si myslíš o Zitě? Já ji mám ráda, přijde mi hrozně v pohodě. Je vidět, že je trochu z jiného prostředí, ale nemám s ní problém.
To nechápu. Já jsem fakt ráda, že je chvíle pryč. Přijde mi, že všechno strašně řeší. Okamžitě odezdejte osobní věci, Razie. Co? Ne, Jižku, já tam všechno, nemůžete mi to sebrat. Jak tady všechno potom mám... Co děláte? Co to děláte? To jsou moje věci. No, to je moje, to, vrať mi to, ty můro, kde to je? Cože? Ota je nemocný. Jak to? Jak je to možný? Zita asi zapomněla, že i mobil je osobní věc. Já nevím, já vůbec nevím, kde jsem, já nemůžu přijet, prostě já vím, že záměrně děti, porušila ale pravidla a byla přistižena při hovoru se svými dětmi. Nevím, jak se to jmenuje. Já ti nemůžu pomoct, prosím tě, postarej se o něj, hlavně ať se to nedozví Karel. Zito! Ty telefonuješ? To jsou moje děti. Jedná se o moje děti. Bohužel. Podmínky byly porušeny. Pojedeš domů. Za dětma. Pojedu domů. Pro většinu osazenstva vily bylo loučení trpké. Jaký byl pro tebe první den ve vile? No, docela mě ta vila překvapila. Překvapilo mě, kolik toho musíme mít a co nám všechno sebrali. Myslím, že bych měl prostorovat znova smluvní podmínky. No, jinak účastníci jsou velice příjemní lidé, akorát ten František. Já myslím, že se dlouho nemil. Co pak to čteš, Augustine? Já tady dokonce píšu, jsem vztahu k Bohu. Jak jsem k němu přišel a co spolu vlastně prožíváme nyní? Nedobře voní. Bože, díky ti za tak chytré lidi. Jinak ostatní vypadají celkem v pohodě. Rita je taková odtažitá, ale jinak Pína je celkem milý typ. Myslím si, že s Karlem si budeme nejlépe rozumět. Je nejvíc takový inteligentní, řekněme. No tak nebudu zastírat, že mě tady to prostředí ve vile maličko zaskočilo. Jsem asi zvyklá na maličko trošku jiné podmínky. Nicméně věřím tomu, že s boží pomocí to opravdu tady zvládneme. Myslím, že v životě jsou i horší věci než prašný seník, kde teda máme tu čest spát. A vztahy, účastníci soutěžno mý tady už, troufám si říct, kamarádi, jsou velmi příjemní. František je blázen. Pína trochu taky, ale myslím, že k sobě najdeme cestu. No jasně, tak byla super, to se mi hodně líbilo, že tam máme balíky slámy a se nemůžeme na tom spát. Já jsem totiž starý dobrodruh a hrozně mě to baví spát někde takhle dobrodružně, takže jsem spokojená. A co se týče lidí, tak jsou docela fajn, doufám, že budeme v kontaktu potom i po té vile. Akorát mám trošku možná problém s Augustinem, protože se mi zdá, že nám je jako dost čumí, ale není nic, co bych nevyřešila, takže Augustine, dej si bacha. No a co jsem fakt ráda, je, že odjela Zita.
protože to bylo něco neskutečného. Ta holka snad v životě nebyla na seníku. Přišla tam, tvářila se zoufale, sedla si tam do toho sena, teď vytáhla nějaký dalekohled a řekla, já mám všechny věci u Karla. A jako, ty krásu, no fakt moc. Jsem ráda, že odjela, protože já si myslím, že tam má ke svatosti opravdu hodně daleko. Jmenuji mi z této Vily. Jsou poněkud rozpačité, protože svoji dovolenou jsem si představoval trochu jinak. A myslím, že to bude pro mě zkušenost do mého budoucího života. Jinak je mi převelice líto, že mě opustila moje drahá polovička. Má žena Zita, takže Zito, miláčku, chybíš mi tu. Schází mi tu i moje děti, tedy naše děti. Zdravím Felixe, Roberta, Otto a Aldehyde. Mám vás moc rád, těším se na shledanou. To tady úžasné, střecha nad hlavou, jo, prostě. Úžasný dar. Bratři, střecha nad hlavou! No to je úžasný. To doma nemám. Tak žijeme tady ve skutečném luxusu a já jsem nadšený. Ten Augustin mně přijde takový... On vždycky se tak podívá, tak jakoby nasál a řekne... Nebo nic neřekne právě a odvrátí zrak a to mě znervozňuje. Já si myslím, že by bylo fajn, kdyby ty vztahy byly plné života a lásky a on mně přijde takový trošku zatrpklý, ano. A z toho mám strach, toho se obávám. Mám tady ještě sebou bratra Komára. A to je můj přítel skutečný, s kterým si tady povídám. Snad jen to, že se s našimi soutěžícími uvidíme opět zítra. A to hned ráno. A nyní se již stišíme k modlitbě.